pořadí 7. ročník akce na podporu polytechnického vzdělávání proběhl v prostorách kulturního domu ve středu 21. listopadu. Den technické kariéry představil nabídku 16 středních škol technického zaměření a Vysoké školy báňské, Úřadu práce a 4 firem z našeho regionu. Akce byla určena nejen žákům 8. a 9. tříd, ale i jejich rodičům. Celkově jich do kulturního domu v den akce zavítalo 257. Loňský rekord v počtu 400 zájemců tak překonán nebyl, ale letos nechodili celé třídy, jak bývá zvykem, ale spíše rodiče s dětmi, což je mnohem přínosnější. Pořadatelé především chtějí seznámit návštěvníky s nabídkou a možnostmi dalšího vzdělávání a práce v našem městě a okolí. Proto rozdali přes 700 pozvánek do škol a podpořili vystavovatele technickým zabezpečením. Školy i firmy mají čím dál tím interaktivnější prezentace a největší zájem byl o ukázky fakulty hornicko-geologické a fakulty metalurgie a materiálového inženýrství Vysoké školy báňské, která na akci vyslala jak své pedagogy, tak i studenty. Kopřivnice je městem s letitou průmyslovou tradicí a všemožně se snaží podporovat zájem o polytechnické vzdělávání, zejména u dětí a mládeže. Den technické kariéry vznikl v rámci projektu Techno 2012.